Jak dobře, že z ráje vyhnal nás, když všechny ten pán Bůh milí. I žehnáme otcům, praotcům, že hříchem nás podědili. Tak vesele se to vandruje, v uzlíčku hřích dědičný. Ach, bez hříchu ten náš květný svět již spola tak nebyl sličný. Ba nebýti jeho zda zněli by, kdy po stráních jarně zpěvy, zda těšil by, kdy nás růží květ a kyproučké panen zjevy. Zda bychom si někdy výskli tak, když kutanci hudbě kynem, zda bychom se štěstím chvěli tak, když děvu si k prsům vinem. A ptejme se pánů nebo sluch z měst slečinky dívky veské, a každý nám chvějně přišeptne, že hřešit je ach tak hezké.